Já vám přeji příjemný večer, srdečně vás vítám na nejnovějším filmu Williama Poltikoviče. Poprosím Williama, aby sem k nám přišel a řekl něco ke svému filmu a představím také hlavní hosty, iniciátora celého projektu, producenta Milana Hrabánka a spisovatele a cestovatele a redaktora Josefa Formánka a možná přijde i filmová režisérka Pavla Sobotová. A zbytek doplní William, díky. Dobrý večer, tak já vás také srdečně vítám a děkuji za váš zájem. Tak určitě vlastně to poděkování patří Milanu Hrabánkovi z Mezinárodního transpersonálního centra Holos, který vlastně mě oslovil s natočením toho filmu a nějakým způsobem to zabezpečil odborně i finančně. A je tu i většina těch protagonistů toho filmu, takže po skončení, co vás bude zajímat, se můžete ptát. A samozřejmě těm přítomným protagonistům děkuji za krásnou spolupráci, za upřímnost, s kterou do toho šli, s takovým nasazením. A ten film vznikal vlastně od května do konce září, s takový poměrně intenzivní nasazení, protože jsme chtěli, aby byl promítnut na Mezinárodní transpersonální konferenci v Praze koncem září, co se stalo, takže to byla taková premiéra pro účastníky konference. No a vlastně toto je takové první promítání pro veřejnost a zároveň je to první promítání české verze, protože na té konferenci byla anglická verze. Takže já vám děkuji a můžeme to spustit. Díky, já přeji inspirativní zážitky a těším se na diskuzi po projekci. Jsem úplně vyhaslý oči. Ruce se mě kroutily do nějakých drápů, já jsem se do sebe díval do zrcadla, vůbec jsem se nepoznával, říkám, co to je, pro boha, kdo to je, tohleto. To bylo tak extrémní, jako jestli fakt by mě zavřeli do blázince nebo něco, přitom já jsem věděla, že nejsem blázen. Jo, tak mnohokrát jsem si říkala, že už jsem magor. Pak ze mě jednu chvíli úplně vycházel takový kouř, úplně takový záhrobný jako zápach. No to už jsem říkal, no to je úplně konec, co mám dělat, jako. Ten had mě vystřelil přímo nad temeno hlavy. Kdy se spustila neuvěřitelná síla, která mě začala ovládat a řídit a já jsem s tím nemohla vůbec nic dělat. Chodil jsem za tím a nevěřil jsem, že dokážu vidět bez těch očí. A začal jsem úplně všechno vědět. O všech lidech, o všech, co se stane, co se stalo, co bude. Když jsem zvednul hlavu a viděl jsem hvězdy, tak jsem měl pocit, že to jsem já. Kdybych v té chvíli asi měla příležitost se zabít, tak bych to asi nějakým způsobem udělala. V mužiku jsem se slila potem a byla jsem všude a nikde. Ten koncept psychospirituální krize se vynořil z naší práce s psychedelickými látkami a potom později s holotropním dýcháním, kde je možný vyvolat velice silný stavy, mimořádný stavy vědomí bez farmak. A tam jsme viděli, že lidi prožívali velice dramatické zážitky z hlubokého nevědomí, které normálně v psychiatrii se považují za projevy duševní choroby, za projevy psychózy. A my jsme viděli, že když necháme tyhle ty stavy pokračovat, že vlastně mají terapeutické účinky. Že jsou pokusem toho organismu se zbavit nějakých silných traumatických zážitků. Proč ta krize byla nazvaná psychospirituální, nebo proč Lukov o ní mluví třeba jako o mystické zkušenosti? A já si myslím, že to vykazuje znaky mystického zážitku nebo mystické cesty, že tam je jako ta exaltovaná nálada nebo pocit získání nových poznatků, vědomostí, znalostí. Je to
obrovská příležitost a pro to, aby se spiritualita vrátila do té industriální civilizace. Že? V čem shledávám jako potřebu vzdělávání pro psychologii a psychiatrii, je to, že vlastně my sledujeme v posledních letech nárůst té diagnostiky psychospirituální krize. Vždycky jsou tu lidi, kteří mohou pomoci. A to si myslím, že je potřeba čím dál více, aby si toho ve všichni byli vědomi. A člověk tomu nemusí být sám. Čili poprosím Williama, iniciátora projektu Milana Hrabanka, spisovatele Josefa Formánka, eventuálně jestli je tu někdo další z protagonistů filmu, Pavla, nebo někdo další, tak prosím, a já budu chodit s mikrofonem, a kdo se budete, ať už chtít podělit o svoji osobní zkušenost, postřeh, nebo dát otázku, tak dám mikrofon. Z druhé strany, tamhle je Šárka s mikrofonem. Takže ještě doktor Milan Hrabánek, výborně. Chce ještě Milan Hrabánek něco říct ke genezi tohoto filmu? Možná mikrofony jsem tam zapnul. Genezi. Já možná toho jenom využiju, protože jsou tady ti lidi účinkující mezi vámi. Já bych jim chtěl jako za sebe hlavně strašně poděkovat za to, jako, že ten film vůbec vznikl, protože nedovedu si to vůbec jako představit ještě před 20 nebo 25 lety, že by jako mohli takhle jako vystoupit vůbec veřejně s tímhletím, to by možná už ty sanitky byly venku přistaveny. A moc děkuji za ty odborné komentáře, hlavně mému učiteli Stanislavu Grohovi, Mišovi Vančurovi, který je mezi námi, z Pražské diabázy a dalším, kteří celý ten film tím, že také vystoupili. A není to taky, si myslím, jednoduché. Mně už to je jedno, já jsem prošel taky tou psychospirituální krizi, ale pro ně, myslím, v té profesi jako by vystoupit taky z té ulity a říct ten svůj názor, myslím, takhle veřejně, že to taky asi nebylo jednoduché. Takže tím děkuji těm účinkujícím, díky. A určitě Williamovi, že mě neodmítl, když jsem za ním přišel s tím nápadem, protože když jsem vstoupil do té profesní psychiatrické praxe jako psychiatr před 25 lety, tak jsem se setkal vlastně s tímhletím fenoménem, jak jsem řekl, už u sebe nejprve, ale později vlastně jsem ho sledoval tak nějak v rámci té kliniky, kde jsem zrovna jako působil. Bylo to hrozně jako zajímavé, že jsem si dělal takovou soukromou statistiku na tom příjmu. Jsem si dělal ty čárečky, no tak ten má schýzu, ten má psychózu a ten je něco mezi, no a ten tady vlastně vůbec nepatří. A tak nakonec mi vyšlo, že ze stovky těch lidí skutečně takových vždycky 20, 18, 20 vlastně mělo nějaký mystický nebo spirituální zážitek. No a samozřejmě dostal hned haloperidol, že? A tak jsem si říkal, že v čase, asi jak ten čas poběží, že se pokusím udělat něco pro to, aby tomu tak jako nebylo. Ve smyslu té osvěty, a to byl důvod, proč vlastně i ta platforma Transpersonální fórum, které existuje v České republice, vlastně jsme to tak nějak
přáteli dali dohromady a šli za Williamem a následně i za Josefem, že by vystoupil v tom filmu a ten film jste měli vidět možnost. Takže díky, Williame. Děkujeme Milanovi a první dotaz nebo zkušenost či postřeh. Hlaste se, prosím. A já nebo Šárka vám podáme mikrofon. Kdo první? Nahoře. Kde? Jo? Dobrý den, velmi vám děkuji za to, co děláte. A já mám takovou otázku, či je možné, že ta psychospirituální krize, ona někdy končí, jestli člověk vůbec se nezabývá takovej vlastní terapii, nikde nejde, aby sobě s tím pomoct, ale přicházejí k němu takové silné prožitky, tak či je možné, že to někdy ukončí, či musí někam jít na nějakou terapii, aby to ukončilo, či to bude trvat, anebo to prostě je tak, že to trvá celý život. Já se pokusím odpovědět, to je poměrně častá otázka lidí, kteří se do toho stavu dostanou a přijdou třeba k nám. Určitě, samozřejmě není nutné s tím někam jít, pokud máte vedle sebe lidi, kteří vám vytvoří tu podporu v tom prostředí nebo s tím, s tou krizí žít. Takže není potřeba vyhledat nějakou, jak jste to nazvala, terapii nebo tady tuhletu oporu, ale určitě taky se nedá říct, že ta krize musí nebo by měla skončit. Máme případy, kdy, a to vlastně i v tom filmu zaznělo u té paní Jany, kdy vlastně prošla nějakou fází té psychospirituální krize, pak se nic nedělo, bylo všechno v pořádku a že ji znám, třeba je to moje klientka, tak vím, že potom v čase, třeba po 2-3 letech, se vlastně nějakým typem, jiným typem zážitku, nějakým spouštěčem to opět akcelerovalo, ta krize. Takže máme lidi, kteří pokud se o sebe dostatečně třeba nestarají nebo nepracují v nějakém kontextu, kterým jako doporučíme, tak je zcela možné, že se to jako znovu vrátí ale už mají to vědomí nad tím, že to, co přichází znovu, to, co se děje, takže už to znají, že může to mít samozřejmě jinou strukturu, jinou povahu, trošku jiný charakter, protože těch typů krizí máme celou řadu, ale oni už tu znalost mají, protože mají k dispozici třeba i literaturu, kde je to popisováno. Taky někdy ti lidé nemusí žít jenom jeden ten typ krize, může se současně vyskytovat několik typů, které vzájemně jedna v druhou přecházejí, nebo mohou je žít současně. Takže pokud jste s tím ve shodě, tak nemusíte vyhledávat žádnou terapii a žijte v tom procesu, jo? Pokud vás vede a vy cítíte, že vás vede třeba správně, nebo vás v jistém smyslu obohacuje, což si myslím, že každá psychospirituální krize, kterou žijete, ono to na počátku samozřejmě tak není, ale když s ní pracujete a žijete s ní a máte tu oporu, to podpůrné zázemí, tak vás může posouvat do jiné úplně hladiny vědomí a vy z toho můžete naopak čerpat. Jestli stačí, tak... Díky, další ruka, prosím. Tady. Kde? Jo. Dobrý večer. Já jsem vám jenom chtěla říct, že ono se vás to neptá. Začala jsem třeba 2000, mi začaly přicházet tyhle věci. A 2000 se do mě to tak semlalo, že jsem říkala, to je v pořádku, já se transformuju. A 60 lety nebyly ještě takové informace, takže mě dali do ovnic.
Došlo to do zánětu, do mého ochrnutí, takže se se mnou bavili potom v nemocnicích, že jsem blázen, že jsem byla v bohnicích. A potom jako vlastně to odevzdáte, protože vám nic jiného nezbyde, ale hlavně vám začnou přicházet stejně naladění lidi do života. A jako čím blíž Bohu, tím těžší zkoušky, takže ani dneska po těch letech na cestě není to jednoduché, ale jak tam bylo krásně řečeno, je to jenom voda o vás a o tom vnitřním klidu, o tom přijetí. Je to vděčnost a pokora za to, že to můžeme být vše jako součástí. Takže a dneska vidíte, kolik je nás stále lidí. Oni se vám přivolí, že to mají. Děkuju. Díky. Další, prosím. Ano. Dobrý den, já jsem jenom chtěla poděkovat, protože myslím si, že spousta, nemůžu mluvit za všechny, ale teda mluvím sama za sebe, že spousta lidí se v těchto příbězích, dá se říct, ztotožňuje, jinak by tady nebyli. A myslím si, že tohle je jako cesta, která může ukázat těm lidem, kteří se kteří mají strach z toho, že jsou soudci nebo prostě nějakým způsobem se vyjádřit, že si něčím takovým prochází, že to je vlastně ukázka toho, že vlastně je to všechno v pořádku a že vždycky se najde nějaké řešení, jenom ho musíme hledat. Děkuji moc. Díky. Můžu? Raz. Tak. Dobrý večer pro všechny. Já bych se taky rád zeptal z toho dokumentu vlastně, dá se říct, že trochu do určité míry vyplynulo, že tím spouštěčem může být i vlastně nějaký zájem o nějaký osobní rozvoj, o nějaký osobní růst, meditace a tyhle ty věci. Dá se říct jednoznačně, co je nějakým spouštěčem k vypuknutí ty psychospirituální krize? Nebo může tam být teda více nějakých spouštěčů? To asi bude na mě. My v zásadě i tak, jak se to třeba i vyučuje, ten koncept té psychospirituální krize, tak rozlišujeme nějaké fyzické faktory, které to mohou spustit. Já mám třeba z praxe i faktor, který se běžně neuvádí, bodnutí hmyzem, jo? Kdy ta intoxikace tím jedem, tou včelou třeba u toho mého klienta, tak spustila právě tu psychospirituální krizi. Tak ten si potom, až tou krizi prošel, tak má zlatou včelu doma udělanou. A pak jsou to emoční faktory, určitě, že to jsou ztráta blízké osoby, rozvody, rozchody, úmrtí blízké osoby, blablá a tak dále. A pak jsou to takové ty sociální faktory, že jo, ztráta zaměstnání, ztráta majetku třeba, jo, nebo, jo, takže tak nějak, jako, těch spouštěčů je celá řada. Velice špatně se někdy i odhalí vlastně ten spouštěč, jo, co to bylo vůbec. Ale když potom jdete, nebo to nějak rozeberete, tak na to přijdete. A když ten člověk potom pracuje i s nějakou akcelerační technikou, tak se sám i dopracuje k tomu, co tím spouštěčem vlastně té krize bylo. Děkuji a napadl mi ještě takový poddotaz. Dá se říct teda, že někdo, kdo se dostane do tyhle ty fáze, že je nějakým způsobem, jak to říct, jako nějaký slabý jedinec, nebo že nedokáže jako nějak zpracovávat sobě dobře ty věci, nebo co dělat eventuálně jako nějakou prevenci? Vidím, že jsem pobavil teda. Já nechci opakovat slova tady Michala Vančury, že by neordinoval tu psychospirituální krizi jako nejlepší psychoterapii, takže to určitě ne. A prevence, já myslím, že to, já se omlouvám, ale tady slyším vepředu práce v Tesku třeba, no. Promluvil jeden účinkující, teda musím dodat. Myslím si, že když
jste vychováván v nějakém jako kulturním kontextu společnosti a tak, jak to i zaznělo v tom dokumentu, že to, aby ta krize přišla, tak třeba proč sledujeme ten nárůst, je třeba v naší západní společnosti, je jasný, že jo, kdy jsme byli odtrženi od té spirituality a to, co žijeme teď a tak, jak říkal Pierre, přijde ten duch a šahne vám na rameno, tak my, kteří máme světonázor úplně někde jinde, někteří, tak jsme z toho tak překvapení a vyděšení, že prostě nás to úplně může jako zbořit, jo. Ale ty národy nebo tam, kde se běžně pracuje s těmi mimořádnými stavy vědomí, ať už formou rituálu přechodu, třeba v rámci času vývoje toho jedince v kmeni, v obci, v sídlišti nějakém, tak tam je nepřekvapí tahle ta zkušenost a dovedou s ní čerpat. Dobrý večer, já bych v první řadě chtěla poděkovat za ten dokument a všem účastníkům toho dokumentu, že měli tu odvahu a řekli své příběhy. Já jsem prožila, myslím, něco podobného a chtěla jsem se zeptat, protože já jsem nerozuměla těm svým stavům a neměla jsem se s tím, komu svěřit. A proto jsem hledala pomoc vlastně při meditacích, konstelacích, regresích, nějakým způsobem dostat se k tomu, proč se mi to děje, jakým způsobem to přichází, co to vlastně znamená. A chtěla jsem být prostě zase normální. Chtěla jsem prostě být jenom normální. Přišla jsem si, že jsem se úplně zbláznila a když to někomu řeknu, tak mě zavřou do blázince a dají mi prášky. A tak jsem se chtěla zeptat, jakým způsobem vy vlastně pracujete s klientama. Já nevím, jestli jsem si pomohla nebo ubližovala těma procesama, kterýma jsem si procházela v těch regresích, konstelacích, meditacích a jestli jsem to prohlubovala nebo jestli jsem se z toho jakoby dostávala. Takže by mě zajímalo, jakým způsobem vy vlastně pracujete s těma klientama, s lidma, který prochází tuhle psychospirituální krizi. Děkuju. To je hodně široká jako otázka, jo, určitě. Asi nejsem schopen vůbec jako posoudit to, co se dělo vám, jo. A taky ani do jaké hloubky měly vliv ty techniky, které jste pro ten svůj, nebo které vás vedly k tomu to dělat, jo, ty meditace nebo ty další věci, rodinné konstelace. Ale jisté je, že jste se stala jakýmsi hledačem, hledajícím člověkem, bloudícím prostě, hledajícím nějakou odpověď na to, proč se mi ty jako věci děje. Tady třeba patří jako velký dík, si myslím, a to je to, co vůbec třeba česká psychiatrie zatím jako nedocenila, právě Stanislavu Grofovi, který celou tu kartografii těch zážitků, se kterými se jako můžeme setkat, rozšířil od tu oblast perinatální, okoloporodovou, ale hlavně transpersonální, která je úplně tou nejširší prožitkovou, zážitkovou sférou toho, co, s čím se můžeme potkat. Jo. A tam, když lidé se s něčím stotožní, nebo když prostřednictvím toho zážitku dostanou odpověď na to, co se mu děje, tak pak právě přichází ten okamžik toho hlubokého, obrovského smíření s tím. No a jestli se k tomu dopracujete meditací nebo zmiňovaným třeba holotropním dýcháním, které celý ten proces může akcelerovat, ale i zároveň katalyzovat, můžete zahlednout za oponu toho procesu prostřednictvím téhleté práce nebo případně užitím i psychedelik, ale záleží na tom settingu, tak pak je to jedno. Jo. Vy se dostanete k tomu, jak potřebujete a to smíření a ten klid jako přichází s tím. A s tím přichází v uvozovkách ta úzdrava nebo ta vnitřní spokojenost s tím. Může tak být? Dobře, děkuji vám. Jo. Dobrý večer. Díky aktérům za jejich svědectví, díky i za to působivé stvárnění. Cítím se velmi obohacen, děkuju. Chtěl jsem se zeptat, ta psych,
nebo psychospirituální krize už v tom názvu má krizi, tedy nějaké vážení, hodnocení, přehodnocování, změnu. Všechna ta vlastně svědectví byla, bych řekl, velmi pozitivní, že vede k nějakému rozšířenému poznání. Chtěl jsem se zeptat, existuje i možnost, nebo znáte případy, ať už neprovázeného nebo provázeného takového procesu, který neskončil dobře nebo neměl takhle pozitivní dopad na toho člověka, který si tohleto mohl prožít? Děkuju. To, jestli znám takový případ, jestli to dobře nedopadlo, tak bohužel jako neznám, jo. Protože ke mně se třeba jako nedostal. Co jediné se mohlo stát, a to je to, co třeba, o co žádáme tu odbornou veřejnost, ty psychologi, psychiatry nebo kontaktní centra, kam když lidé dostanou tu odvahu a jako přijdou a popíší ty své stavy, aby byli schopni v rámci té diferenciální diagnostiky nějak jako určit, o co se vlastně jedná. Jestli se jedná o akutní psychotický stav, který je způsoben nějakou jako biochemickou záležitostí v těle, nebo případně drogou, nebo je to nějaký schizofrenní stav, nebo psychospirituální krize, tak to nejhorší, co se vlastně může stát, když od samého počátku na takový stav nahlížíte jako na psychopatologickou jednotku, kterou zná jenom klasická psychiatrie. To znamená buď akutní psychóza nebo schizofrenie, kde nedáte jakoby šanci a prostor na to plně v nějakém chráněném prostředí, aby se ty věci jako projevily. Samozřejmě důležité je to, že ten klient musí jako chápat ten koncept toho, že to, co se mi děje, jsem schopen popsat a být s tím jako v kontaktu. Pokud s tím není, tak tam v rámci zprodlevy toho jedince nemůžeme čekat, že to je jedinec, který je nebezpečný třeba sobě nebo okolí. Ale tam, kde máme tu možnost, tak proč od samého počátku třeba přijetí do té léčebny nebo do nějakého zařízení na to nahlížíme jako na jednotku třeba na schizofrenii. To si myslím, že je špatně a to je potom špatně pro toho klienta vlastně, že nemůže vůbec a nedáme mu šanci pracovat a podívat se za, nahlédnout za, co zatím je, jo, proč se mu to děje, jak pracuje s těmi, jak by mohl pracovat s těmi projevy. Jo. Ale že by jak dopadl nejhůř nějaký klient, to bohužel nevím. No, nejhůř z mého pohledu právě může vzniknout to, že zastavíte celý ten proces těžkými dávky, třeba neuroleptik. Díky, Milone. Můžete směrovat své otázky i na režiséra filmu Williama nebo Josefa. Jo, to bych byl rád. No. A tady ne. Ano, tamhle vidím ruku. Dobrý večer. Já možná trošku navážu na ten předchozí dotaz. Já bych se chtěla zeptat na vaši zkušenost s mírou únosnosti těch projevů. Tam i v tom filmu odznělo, že ty projevy provázející psychospirituální krizi jsou někdy hodně náročné na hranici únosnosti. Možná někdy jedna z těch dám, tam říkala, že kdyby mohla tak, a měla ten prostor, tak by se zabila. Ptám se kvůli sobě z vlastní zkušenosti, kdy jsem ještě jako studentka měla kamaráda, který po holotropním dýchání si prošel nebo procházel psychospirituální krizí. A skončil sebevraždou, prostě zabil se. Tak se chci zeptat, jestli máte tu zkušenost, kde je ta hranice, kde je to, kdy
to ještě se dá zvládnout a kdy už ne a co s tím a jak s tím může pracovat ten člověk, co to prožívá. Já nemohu vůbec jako hodnotit to, co se jako stalo, že a vůbec zdali to mělo nějakou souvislost s holotropním dýcháním. Dále, jestli se skutečně jednalo o psychospirituální krizi, jestli to tak bylo odborně diagnostikováno. A to, že to jako skončilo, jak to skončilo. Ta hranice vždycky je pro ten proces, je v té nebezpečnosti toho klienta jak sobě samému, tak i toho okolí. My máme případy, kdy, když pracujeme s tím člověkem a třeba tak konkrétně ten typ kundalíny, psychospirituální krize je opravdu, ty projevy jsou bizarní, ten člověk se válí po zemi, křičí, mlátí do polštáře, do matrací a pracuje třeba s celým tělem, tak tam třeba i 2-3 terapeuti, kteří jsou součástí toho procesu, kterým ten člověk prochází, tak je tak na to, aby ten člověk to zvládl. To důležité je, že ten člověk musí s vámi být neustále jakoby ve vědomém kontaktu. V okamžiku, kdy nereaguje na vaše pokyny, není schopen vyhovět pokynům toho terapeuta, tedy stává se nebezpečím nebo dostavuje se nějaký proces odmítání až nebezpečnosti, tak to je přesně ta hranice, kdy s takovým klientem vlastně vůbec my nemůžeme pracovat jako s konceptem té psychospirituální krize. On je paranoidně nastaven a priori právě vůči sobě, vůči těm terapeutům, tak to je přesně ta hranice, kdy je potřeba, aby s takovým klientem pracovala třeba už i klasická psychiatrie. Pokud je tam domluva, my můžeme s tím klientem a my je taky s tím seznamujeme, že ty projevy opravdu můžou být tak silné, že se pro něj mohou stát až nesnesitelné, tak i v tomhletom případě třeba volíme nějaký medikament pro to, aby jsme třeba ulehčili tomu člověku v tom prožívání a aby si třeba i odpočinul v tom celém procesu, který se jako v něm odehrává. A pak se vracíme k té práci. No, ale ta hranice je v té nebezpečnosti, v té míře nebezpečnosti sobě a okolí. Prosím vás, tam dřív ve filmě bylo řečeno, že říkalo se, že to je, dřív byla taková kategorizace lidí, že to je schizofrenie, ten je šilenec, tak a teď je něco nového, že je to psychospirituální krize. A czy je to, a jak to jest z lidma z epilepsji, jeśli oni taki mają niejakie psychospirytualne krizy, to jest tak, że oni są chorzy, a je to epilepsja, nebo taki biegiem toho, co oni przeżywają, jest to, są to niejakie prożytki, jaka ta To jest proszę nas, zupełnie inna diagnostyczna. Czy pracowaliście z takimi lidma, taki? Nie, to chcę powiedzieć, ano, nie zamieniujmy jako symptomy u těchto diagnóz. To je zcela jiná diagnóza epilepsie, kdy dochází ke v tu chvíli, kdy probíhá ten epileptický záchvat typu třeba grand mal, ke ztrátě vědomí, že? U lidí s psychospirituální krizí ke ztrátě vědomí nedochází. Vy jste neustále s nimi v kontaktu. Jo. Takže to je úplně něco jiného. Jo. Samozřejmě to je pak o tom typu, zdali se jedná o petit mal, grand mal, ano, typ epilepsie, jo, nebo jenom zahledění, jo. Ale epilepsie je zcela něco jiného, jo. Tam dochází v čase i po prodělaných těch záchvatech ke změně kognitivních funkcí ve smyslu myšlení, jo, vědomí. Díky. Prosím. Já zdravím Milana, zdravím Williama. Já pracuji 14 let na psychiatrii jako zdravotní bratr na Karláku.
A jsem hrozně rád, když se tyhle ty témata odevírají. Já jsem před rokem, více jak před rokem, začal točit dokument taky o psychospirituální krizi, který je na YouTube pod názvem Krize jako lék, který jsem postavil na tom, díky tomu, že pracuji v oboru, na tom, že vlastně organizace Diabasis spolupracuje i s psychiatrickou nemocnicí Bohnice. A chtěl bych se zeptat, Milena, jestli ty taky spolupracuješ s nějakou nemocnicí nebo s nějakýma doktorama aktivně a veřejně se to ví, a aby se to víc prolamovalo, tyhle ty věci, mezi odbornou veřejnost. Díky. My se snažíme hlavně o tu prevenci, to je jedna věc, že děláme celou řadu přednášek v rámci center duševních krizí a v našem kraji, já jsem z Ostravska, takže tam je to hlavní naše pole působnosti vzhled i do Polska, kdy spolupracujeme s jedním centrem v Katovicích a hlavně psychiatři, kteří mě třeba znají a mám je v adresáři, tak čas od času, a já jsem pro ně třeba naposledy před pár lety, jsme udělali takové sezení, kdy jsme vůbec o tom tématu jako mluvili. A dneska to v praxi vypadá tak, že když jim někdo jako přijde, oni si nejsou zcela jisti tou svoji diferenciální diagnostiku, nějak jako staví na nějakých symptomech, tak je třeba pošlou třeba k nám rovnou. Jo, a pak se domlouváme telefonicky, co dál, jak jako nahlížím na to já, jak oni a co s tím klientem. Co je důležité, si myslím, že aspoň mezi těmi přátelskými psychiatry a psychologi funguje to, že nebojujeme o toho klienta. Že jsme tam pro něj. Jo. Tak já bych se chtěl zeptat, jestli člověk, který si něčím takovým prožil, prošel si tím, jestli se dá zpětně, když o tom už teď nemluví, zjistit, jestli měl schizofrenii, nebo jestli prožil tu psychospirituální krizi. No, schizofrenie má právě, tam dochází k těm poruchám vědomí, jo. A určitě takový člověk, když by měl tyhle ty symptomy, tak bude okolí tak nápadný, že určitě ho nenechají v domácí péči, nebo jo, projde to ústavní léčbou a bude to diagnostikováno. Jo, to je psychospirituální krize, tam, že ten člověk ví o těch procesech, co se děje, jak se děje. A i když o tom nemluví a nechce s nikým o tom mluvit? Tak pokud nechce, tak to přece ještě, když člověk nechce mluvit o těch věcech, tak nemůžu o něm říct, že měl schizofrenii. No tak zpravidla to bývá tak, že když se ten člověk chová divně a někam ho odvezou, tak už je normálně jakože braný. Když je odvezený do psychiatrické léčebny, tak je po většinu času braný jako blázen. To je v klasické psychiatrii, že? Vy musíte najít a hledat cestu třeba k tomu člověku. Jo, ale pokud základní životní funkce, to znamená, že pečuje třeba o sebe, nají se, vykonává toaletu, jak potřebuje, jo, a tedy, tak takový člověk přece ještě nemusí být schizofrenik, tím jenom, že nemluví. Dobře, děkuji. Dobrý večer, já bych měla dotaz trošku z medicínského hlediska, jestli máte zkušenost vlastně s klientama, jestli se zaznamenává EEG, to znamená základní rytmus, a jestli je prokázáno, že právě během té spirituální krize dochází ke změně toho základního rytmu, třeba z alfy právě až na to třeba gamu, nebo jestli máte nějakou takovouhle zkušenost. Tak jestli byste někdo měli pár milionů, tak prosím směřujte do Opavy na to EEG. Ale já sám teda ani jsem o tom nečetl, jestli Michale ty, jestli nějaké změny byly sledovány někdy výzkumem. Nebo během té krize, jestli vlastně jako to nastupuje z nějakého základního. Takže nevíme skutečně o tom, jo, jestli u těch lidí z psychospirituální krizi byl prováděn nějaký EEG záznam. Děkuju moc krát. Ano. Dobrý večer, já bych se chtěla zeptat pana režiséra. Jestli jsi taky prošel spirituální krizí.
A jestli ano, jestli by nám mohl přiblížit, jak to vypadalo? Tak já jsem zažil určité fenomény, které provázejí tu psychospirituální krizi, to znamená, že jsem se setkal s jinou realitou, s jiným vnímáním nebo s tím opouštění vědomí těla, ale vlastně u mě to nebylo takové bouřlivé nebo tak dramatické, protože jsem o tom už věděl z literatury. A nebo když jsem záměrně vstupoval do určitých situací, tak to bylo s lidmi, kteří už tu zkušenost měli a provedli mě tím. Takže pro mě to bylo spíš takové překvapivé zjištění, co všechno se dá podniknout, zažít, vidět, vnímat. Ale nemělo to tu formu té krize, že bych z toho byl nějak rozhozený. Prostě jsem se s tím jenom tak nějak vnitřně srovnával, co všechno je možné. Děkuji. Ještě jestli se můžu zeptat, když teda člověk něco takového prožívá bez toho negativního, dá se to nazvat spirituální krizi? No já neříkám, že jsem prožil krizi, já jenom říkám, že jsem prožil ty fenomény, které provázejí ty lidi, kteří... Jo, já jsem teď mluvila o sobě, protože jsem prožívala něco podobného a netuším, jestli jsem prožila tu krizi, nebo jestli mě to teprve čeká. Psychospirituální krize je o změně vnímání a o jiné kvalitě vědomí. A vlastně krize, skutečně to je v úvozovkách. Jo? Ono to, když to člověk jako prožívá, tak to můžete prožívat jako úkorně, když vedle sebe nemáte nikoho, tak jak to i v tom filmu zaznělo, kdo o tom nemá ani šajnu a neumí vás podržet, podpořit. Ale když ty změněné stavy vědomí jsou příjemné a vám to přináší jinou kvalitu vnímání. Třeba vy se dostáváte k novým a třeba k novým informacím, které byste se běžně třeba výukou nebo učením nedostali. Máme lidi, kteří se naučili zcela jiný jazyk úplně, jo, aniž by o to usilovali. Jo. Takže i tohle je ty psychospirituální krize. Že jistý typ je šamanská nemoc nebo šamanská krize. Taky lidé, kteří prožijou šamanskou nemoc nebo typ psychospirituální krize, šamanskou krizi, tak jedním z těch fenoménů té krize je třeba právě to, že ti lidé získají zcela nové schopnosti a vědomosti, stávají se cestovateli nejenom v čase, ale i v prostoru. A taky to neberou úkorně nebo jako špatně. Jo? V okamžiku, kdy tomu nerozumí, jo, co se s nimi děje, tak to je potom špatný. Jo? Ale někdo má to vědomí nad tím. Já jestli můžu. Já tady. Takže dobrý večer. Já bych nejdřív také chtěla poděkovat, protože já tou spirituální krizí procházím dvojnásobně dokonce, hned to vysvětlím. Poděkovat, protože jsem na to hodně sama a že vlastně ten film mi ukázal, že teda nejsem blázen, že ty věci prostě jsou správně a dodává mi to další odvahu, abych mohla pokračovat a abych se toho nebála. Proč dvakrát? Protože mám těžce postiženou dceru. A nejdřív začala ona procházet tou spirituální krizí. Trvalo to půl roku, začalo to na čarodejnice a skončilo to, vlastně teď je to přesně rok, dneska. Trvalo to teďka, jak byl Halloween. Takže do těch, jo, a teďka vlastně na dušičky je to rok, co jsem se složila já a procházím tou krizí já ještě skrze vaní, protože u ní to začalo tak, že začala najednou kašlat, ale 24 hodin, půl roku, vlastně čtvrt roku intenzivně a vykašlávala těžký hleny, úplně šílený, z celého těla, smradlavý a já jsem je vysávala obyčejnou odsávačkou ve dne v noci a protože jsem půl roku nespala, což je absolutně nemožný, ale stalo se, tak jsem se potom zhroutila já a dostala jsem se do té spirituální krize já. A teď z ní teda pomalu lezu. Jsou tam opravdu úplně maximálně všechny zážitky od všech lidí, co tam popisovali. Akorát s tím hadem, s tou kundalíny, tam zatím nevím. A chtěla bych tady říct, jak se ptají pořád na tu schizofrenii, protože
skutečně člověk pořád o sobě ví. I dokonce moje těžce postižená dcera, která tak pořád o sobě jakoby věděla. Jo, ať měla bolesti těla, ať nespala vůbec, tak pořád o sobě věděla. A já po sobě taky pořád vím. A vím, jako kdybych byla dvojitá, jako kdyby někdo ve mně to pozoroval a někdo ve mně to žil. To znamená, já mám ty hrozný stavy, šílený strachy, propadla jsem se úplně až na dno, neviděla jsem jedinou světelnou myšlenku a zachránilo mě jenom to, ani jsem vlastně zapomněla jsem i na Boha. A zachránilo mě to, že jsem vylítla z místnosti a byla tam nějaká dívka a ta mě řekla, modli se. Tak jsem se začala modlit a tím jsem se dostala o kousek vejš, jinak jsem myslela, že umřu, že to tělo to už nedá. A pak jsem zhubla vlastně přes 20 kilo, byla jsem anorektická, vůbec jsem nepřijímala potravu. Viděla jsem, protože mám trochu třetí oko otevřený od narození, tak jsem viděla, jak mi utíká energie z těla. Tak jsem začala bouchat do těla, abych v něm zůstala. Prostě je toho strašně moc. A tak se chci zeptat, jestli máte zkušenost takhle s dvojitým, jakoby, že matka a dcera. A jestli ještě teď, v této fázi, kdy už jsem schopna teda být trošku normálnější, tak jestli je mi možno nějak třeba a dceři pomoct, protože tím, že procházím dvojitým, nemůžu se úplně o tu dceru, jakoby, teď už to jde, ale nemůžu úplně se o ní starat jakoby sama, tak třeba i bych ráda přitáhla nějakou pomoc, aby mi někdo s ní pomohl, ale rozhodně to není ústav. A byla jsem teda u paní doktorky Kmuníčkový, je to milá žena, ale ta mi řekla, že celých 26 let se špatně starám o svoji dceru, postiženou, a to jsem z díky teda poděkovala a odešla. A pak jsem dál už nevyhledávala teda tuhle tu pomoc, protože jsem si říkala, že možná, jak jsem neměla ty zkušenosti, že to mají i druzí lidé, tak jsem si říkala, že možná by mě za chvilku zavřeli a dceru mi odebrali. Takže se ptám, jestli máte nějakou zkušenost takhle s dvojitým. Jo, ale ještě chci říct, že dcera se teda po té spirituální krizi hodně vylepšila. Rozdejchala se, dejchá do plic, dejchá do mozku, líp poliká a je víc vnímavá. Takže na dceři se to hodně zlepšila ukázalo. Zlepšila se jí nějak motorika toho těla? Motorika se jí zlepšila, že ona byla velice spastická. Ano, máte pravdu. A je méně spastická. Ano, je to tak. Ano. Se na to ptám záměrně, protože z praxe to vím. No. Ten princip, vy jste to nazvala dvojitá krize, my spíš, já znám opačný, kdy z rodiče to přešlo na dítě. Ta krize jako infekce. Takže, ale a to máme jako zkušenost, protože to dítě bylo 8leté a ta maminka 6, 7, 30 asi. A pracovali jsme jako s oběma taky. No. Takže jako ten princip, jo. Já jsem na holotropní dýchání chodila, když byl dceři rok, byla jsem 20krát, tehdy to ještě bylo stará doba, protože 91. rok a to tady byli nějaký ukrajinští lékaři a zároveň to byly, jako, že se zabývali léčitelstvím a ty mi teda v tom pomáhali hodně a od té doby jsem teda nebyla, no, protože paní doktorka Kmuníčková mi to nedoporučila. Takže, ale já jsem to nemohu, i tak... Nemohu se k tomu vyjádřit, protože neznám ten příběh. Jo. No on je takový hodně složitý tou dcerkou, no. A ta dcerka ale se vylepšila, takže... Jo, to a je já známý, teda... že pokud pracujete s těmi symptomy, třeba různými technikami na těle s tím člověkem, tak se právě uvolní ta spasticita. Právě máme u hemiplegiků třeba, jo, tu krizi a tam se to vylepšilo, nebo u lidí s roztroušenou sklerozou. Tak jsem chtěla ještě k tomu říct maličko, že kdyby pan Poltikovič v budoucnu chtěl a nějak se to posunulo, že klidně jsem ochotna s ním to celý třeba taky nějakým způsobem, nějaký příběh o tom natočit pro další lidi, protože si myslím, že Petruška jako dcerka mi nebyla daná náhodou a že možná je to i způsob, jak matka může vlastně přes sebe pomoci i vlastně tomu postiženému dítěti, nebo tomu, když je to přímej jakoby pokrevní blízkej.
Protože to jsem trošku na tom zjistila, že vlastně ona nedostala ani rok života od doktorů, protože nedýchala. Řekli mi, že umře, já jsem podepsala všechny reverzie a vlastně si ji léčím 26 let sama. Takže proto. Ale jsem teď z toho teda hodně unavená, protože teď přesně tenhle měsíc mi bude 55 a dcerce teda těch 26 je. Takže za ty roky jsem docela vysílená, protože jsem na to byla hodně sama, nemohla jsem to nikomu moc dělovat, protože by všichni mě odsuzovali, že jsem cvok. Takže asi tak. Já jestli můžu, pardon, dobrý večer. Asi spíš na účinkující, nebo na pana Formánka. Mě by zajímalo takový možná trošičku až jako přízemní dotaz. Lze vůbec po takovýhle psychospirituální krizi se jako vrátit do v uvozovkách normálního života, jako myslím tím do té samé práce, nebo jako chápu, že se asi obmění třeba jako okruh přátel a tak, ale jestli prostě, já nevím, jestli mi rozumíte, jo, jako je mi jasný, že prostě člověk je asi někde jinde, ale jestli jde jako navázat, jo, nebo se to prostě musí pak, nebo má pak člověk potřebu to jako překopat úplně od základu všechno. Děkuju. Děkuju za otázku. Jde s tím žít, vlastně já jsem dneska jel s mámou sem a říkal jsem jí, že jsem vlastně rád, že jsem to prožil. Byť to teda muselo být pro mě okolí strašný a pro mě to taky v některých momentech to bylo těžký. Ale jsem rád, že jsem to zažil, protože mě to neuvěřitelně sklidnilo. Vlastně zmizel jakýkoliv konflikt z mého života. A já nemám potřebu do něj nic přidávat, jenom je pravda, že se mě změnili třeba kamarádi, nebo nezměnili, starí zůstali a přibylo spousta nových jakoby, kamarádů, který zajímají stejné věci. Ale nemám potřebu jakoby, někomu o tom povídat, pokud se to nikdo nezeptá, nemám potřebu to nějak jako, zvýrazňovat ve svém životě. Ale jsem za to vděčný, za tu zkušenost. Děkuji. Jestli mohu, ještě bych se rád vrátil k tomu tématu té šamanské krize nebo šamanské iniciace. Jak je to teda, co má tedy společného s tou psychospirituální krizí a co je naopak výrazně rozdílného? Děkuji. V domorodých kulturách je to vnímáno jako zcela normální záležitost. Ten změněný stav vědomí nebo všechno to, co se kolem toho děje. To jsme jenom my, kdo to vnímáme jako krizi a lidé, kteří projdou tímhle tím stejným typem projevů třeba, tak si myslí, že se zbláznili. Jo. Takže potom, když projdou takovou zkušeností, tak právě mají třeba, mám lidi dva ve své praxi, kteří takovým stejným typem, kdy to vypadá jako šamanská iniciace, se všemi projevy, které jsou známy třeba u šamanů, tak potom získali tím výrazné třeba léčivé schopnosti. Děkuji. Práce s nevědomými obsahy u nějakých lidí. Dá se říct, že ten příběh toho Jirky, který zazněl v tom filmu, tak vlastně jakýmsi šamanským příběhem. Dobrý večer. Já bych ráda jenom navázala na ten dotaz té maminky s tou dcerou. Prošla jsem si s dítětem, které bylo zdravý, nádherný. První její láska v 15, 16 letech byla bohužel drogově závislým chlapcem a ona do toho spadla taky. Byla to 8letá závislost na heroinu. Já byla vyřízená psychicky, fyzicky, finančně, skončila jsem na regresní terapii a řeknu to zkráceně, prostě po té regresi se absolutně všechno otočilo. Holka přestala od toho momentu brát drogy, což bylo úplně úžasný. Doktoři na ní nenašli žádný zdravotní postižení, řekněme na játrech, na zubech, prostě pro mě to byl zázrak. A
nechci tady prostě doporučovat něco. Mně osobně pomohla ta regrese. Nevím, co by mohlo pomoci té mamince, která mluvila před chvílí. Ale existují určité cesty a pokud je ta naděje, tak vždycky prostě je nějaké řešení. A já chci poděkovat moc tady za ten dokument, za ten film, protože mám mnoho zážitků a vím, že to je normální, že to pro mě není žádná krize, že to je naopak probuzení a radost. Protože třeba jedna z věcí se mi stala, že jsem slyšela prostě někoho, kdo mi říká, ať prostě zpomalím, ať nejedu tak rychle. A já jsem prostě poslechla a v podstatě jsem si zachránila život. A tyhle ty věci chodí, jakmile člověk je trošku vnímavější a opravdu se snaží slyšet a snaží se vidět, byť tomu nemusí používat uši a oči. Takže já děkuju za ten film. Dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat na jednu věc. Jedná se teda konkrétně o moji dceru, která zřejmě prošla spirituální krizí před asi 13 lety. V té době já jsem vůbec netušila vůbec nic o podobných věcech a byla jsem značně vyděšená, co se děje. Snažila jsem se jí pomoct samozřejmě, takže jsme skončili na psychiatrii, u psychiatra. A ty postupy byly tak, jako už jsem slyšela, že by teda měla jít třeba na chvíli někam si lehnout, což jsem byla odhodlaná si tam spát s ní asi někde. No, skončila prostě na psychofarmakách, já nevím, Neurol, Cipralex, Lexaurin a takovéhle věci. A v podstatě do dneška ona to v sobě tak jakože uzavřela, je na nějakým tom Cipralexu nebo něčem podobným, prostě když je jí hůř, tak jí paní doktorka pošle recepty s poštou, s nějakou vyšší dávkou. A jestli by se dalo něco dělat, kdyby jako se rozhodla, pozřela tyhle ty informace všechny, jestli by se dalo s tím něco dělat touhle cestou? Tak první věc je, že se vždycky při nějakém úvodní konzultaci nebo vyšetření u nás vracíme k tomu případu úplně na začátek, kdy je dobré zkoumat zaprvé tu osobní anamnézu velice fakt jako podrobně, včetně té rodinné anamnézy, kdy vstupujeme do kontaktu s těmi rodinnými příslušníky, abychom viděli, jak se to jako chovalo tehda při tom popisu zvenku jejich. A pak je otázkou, zdali ta diagnóza třeba té schizofrenie fakt jako byla na místě daná nebo ne. A když je tam z naší strany jako podezření, že se ta akademická psychiatrická obec mohla mýlit, tak navrhujeme samozřejmě nějaké jako řešení, pokud ten klient chce, ale zároveň ho seznamujeme i s jistými riziky. Jmenovala jste léky, na kterých skutečně, když se dlouhodobě užívají, vzniká závislost. Takže to je najednou první diagnóza, která vám tam vyskočí v okamžiku, kdy chcete tomu klientovi, nebo toho klienta chcete připravit na nějaký proces rediagnostiky třeba toho, co se s ním jako dělo nebo děje, protože ta závislost, její projevy jsou velice těžké a někdy právě kvůli tomu to je téměř nemožné a ten člověk musí nejprve projít detoxikací a léčbou té závislosti, jo, což velice komplikuje celý ten případ. Když je to mírnější, tak potom se domlouváme na takovém konceptu, pokud je to možné a nejsou to třeba neuroleptika, kde hrozí extra pyramidy, tak pak postupně snižujeme ty psychofarmaka až do toho stavu, kdy případně se začínají projevovat obdobné symptomy, jako se objevovaly v minulosti. A to je pro nás velice důležité, protože jedině podle toho se dá nějak jako vlastně znovu začít jako pracovat, vracet se na začátek. A to je vlastně ten princip, který já jsem říkal špatný, kdy
pokud se jednalo o psychospirituální krizi a ty symptomy měly, se takhle projevovala ta krize těmi symptomy, tak vy jste vlastně udělali to, že jste zakonzervovali celý ten proces, jo, té dynamiky té psychospirituální krize. Takže my, aby jsme to mohli zhodnotit, tak musíme vlastně nechat a toho člověka s tím proto seznamujeme, že se to může celé vrátit, že ty symptomy najednou se mohou dostavit a mnohdy právě bývají ještě jako silnější. Na to je fakt jako speciální příprava a co teda dělám konkrétně já, když už jsme úplně na těch minimálních dávkách těch psychofarmák, kdy téměř už nemůžeme hovořit ani o nějaké terapeutické dávce, spíše o nějakém efektu placebo, tak proti tomu, já tomu říkám taková terapie crosswave, kdy vlastně snížením těch psychofarmak nastupujete do toho s tím nějakým akceleračním procesem, třeba tím holotropním dýcháním. A tam potom následná péče, nebo jak se pracuje, jak nahlížíte za ty projevy těch symptomů, tak to už je další věc a snažíte se vlastně provázet toho člověka, pokud je to zase únosné v té míře bezpečnosti, jo, k tomu se pořád musím vracet, tak pak můžete udělat nějaký závěr. Jo. Ale je to možné. Jo. Hůř je to samozřejmě u chronických pacientů, kteří užívají ty léky 10, 15, třeba 20 let. Jo. Nebo kde už i ty vzpomínky na to, jaké to bylo, jo. Taky to zabezpečení toho, jak to má doma, nebo té rodiny, nebo jak s tím pracovat, když se to začne zhoršovat. Teďka musíte mít minimálně jedno lůžko pro něj rezervováno, aby mohl kdykoliv přijet. Jo? Nemůžete mu říct, ale počkejte, máme teď obsazeno, tak si to odložte, ty symptomy na 14 dní a pak přijeďte. Jo? To taky nejde. Jo? Tak jako jde to, ale je na to mustr a speciální fakt příprava, jak se to dělá, jak se to má dělat. Ale i my se to učíme, jo? Já se to učím 25 let. A každý případ je úplně ojedinělý. Tak děkuju moc za odpověď a za film a za všechno, co děláte. Děkuju moc. Taky, díky. Jo. Dobrý večer. Já mám dotaz, který se týká toho, že ten film byl zarámovaný vlastně tou hypotézou pana Grofa transpersonální psychologie a tam vlastně si kladu otázku, do jaký míry ten člověk, který tou psychospirituální krizí projde, vlastně potřebuje si to celý zinterpretovat jako opravdu, že se dotýká třeba nějakého ducha, nebo že uvěří v Boha, nebo že opravdu jsou to nějaké reálné mystické zážitky, které se dají vykládat tou transpersonální psychologií, a nebo jestli prostě si to může vyložit jenom, jakože zažil nějaký druhý stavů, který mu pomohli najít nějaký vnitřní zdroje, ale vlastně to vůbec nemusí interpretovat jako nic spirituálního a nemusí to nějak vztahovat k té transpersonální psychologii. A já se na to ptám jednak, protože sám jsem zažil nějaký zážitky, které se tomu blíží a asi jsem neměl psychospirituální krizi, protože to netrvalo tak dlouho, bylo to třeba řádově v hodinách, jo, ale ne díl. Ale nějak jsem to zintegroval, došlo i k tomu, že se tam objevily stavy vděčnosti za to, co jsem prožil, prohloubilo se přátelský vztah ke mně i k druhým lidem a podobně, ale vlastně já sam nemám potřebu to interpretovat v tom spirituálním rozměru. To je jako jeden důvod, proč se ptám. A ten druhý důvod je, že vlastně myslím, že ta mainstreamová psychiatrie a psychoterapie možná nemá takový problém uznat, jo, je tady nějaký typ psychických stavů nebo lidí s psychickýma stavama, pro který není vhodná ta medikace, ale jsou vhodnější nějaký alternativní způsoby péče, ale možná, že má problém právě s tou těžko nějak verifikovatelnou, těžko uchopitelnou filozofií té transpersonální psychologie. Tak to je důvod, proč se na to ptám. Vlastně, do jaký míry je to tam vůbec nutný, jo? Pro péči, pro
o ty osoby s tou psychospirituální krizí, tenhle ten rámec, jakoby, jo, teoretický. Děkuju. Možná, že jste zažil psychospirituální krizi, v mém případě to netrvalo víc než dvě noci. Změnilo to můj vztah s okolím a pro mě to bylo tak, že já jsem cítil silnou potřebu, jako ani to nebyla víra, ale věděl jsem, že Bůh, Stvořitel, existuje a chtěl jsem to jako nějak okamžitě jako vyjádřit pro svý okolí. A já jsem to připodobnil tak, že kdybych se narodil v Indii, tak se stanu hinduistou. Po tom, co se mi stalo. Kdybych se narodil v Arábii, tak se stanu muslimem. Kdybych se narodil v Tibetu, tak se stanu buddhistou. A tady, když jsem v Čechách, tak jsem mohl svůj vztah ke Stvořiteli nejlíp jako vyjádřit tím, že stoupím, nebo stanu se křesťanem, ale pro mě to je vztah ke Stvořiteli a je mě úplně jedno, jaký cesty kdo k němu používá a jak ho nazývá, ale podle mě nejdůležitější je, jak se chová k ostatním lidem. Všechno ostatní jsou jenom jako slova, protože si myslím, že jenom jeden stvořitel vesmíru, není jich pět nebo šest, a že to můžeme vyjádřit ne tím, že demonstrujeme svůj jakoby, víru, že tam moje jediná je nejlepší, ale tím, jaký jsme lidi, jak se chováme k ostatním. To asi za mě všechno a předám tradičnímu. Já myslím, jak Stanislav, ale i David Lukov a řada tvůrců toho oboru Maslow šli po novém nebo rozšíření toho principu té psychologie, protože psychologii máme jenom jednu totiž. Jo, a my jsme se Stanislavem se nedávno bavili o tom, že budeme rádi, když právě budeme používat jenom pojem psychologie, když nebudeme používat pojmy jako jungovská, psychoanalytická a jiné, ale psychologie, která vlastně, a nebudeme to vůbec řešit, která zahrnuje všechny prožitkové spektra, se kterými se vlastně člověk od pradávna, co člověkem je, setkal. Ale to ta klasická psychiatrie vlastně vůbec nenabízí v tom konceptu prožitkových map. Jo? Všechno, co se nám děje, zdůvodňuje jenom tím, že se nám děje v postnatálním období od. A pro ně nejdůležitější je, ano, když po porodu, když nás nedali mamince ten boarding na prsa matce a nedošlo tam to prvnímu kontaktu očnímu, takže to je velké trauma pro dítě. Ale už vůbec třeba není zohledněno to, jak ten porod probíhal, v jakých podmínkách, jaké u toho byly podány třeba léky a tak dále a tak dále. Jaký stav, ve jakém stavu byla matka, když nás čekala třeba, jaký emoční život prožívala, ty prenatální zážitky a už vůbec ne ty zážitky transpersonální, ke kterým máme všichni prostřednictvím i třeba jiných látek nebo právě těchto mimořádných stavů vědomí, máme s nimi velice úzký kontakt. A když takový člověk, který něco takového zažil, tenhle ten vnitřní pocit třeba z nějakého mimořádného stavu vědomí, kterým prošel třeba na LSD, a to je velice dneska časté, třeba nebo na psilocybinu, na houbách, že byl spojen s nějakým typem kultury nebo civilizace, tak klasická psychiatrie dneska to hodnotí, jako to jste nemohl zažít, to máte psychózu. Takže to, jak jsem zmiňoval, že já denně děkuji Grofovi za to, že rozšířil s Maslovem tu kartografii právě o tyhle ty perinatální, prenatální a transpersonální zážitky. No protože tehda klasická psychologie vůbec vlastně nesnesla, aby zohlednila tyhle ty typy zážitků. Tak proto tenhle ten nový pojem, nový, co který vlastně Grof zavedl, transpersonální psychologie, která zahrnuje nejenom to, co je v nás, ale to, co můžeme zažívat i to, co je mimo nás a jsme součástí toho. Já bych to možná jenom doplnil, že my jsme zvyklí, že ta spiritualita je spojená jenom s těmi náboženstvími nebo s nějakým duchovním směrem, ale ona má nejrůznější projevy.
A vlastně my se teď učím otvírat té nenáboženské spiritualitě, té, která vlastně pramení z naší zkušenosti. A to právě může být třeba jenom to dobré lidské srdce. Prostě být dobrým člověkem. Tady dotaz a pak už jenom asi jeden, protože budeme muset končit. Omlouvám se, prosím. Tak, já teda nemám dotaz, já chci spíš jenom nějakou informaci. Někteří z vás, nebo spousta z vás tady zažilo tu krizi, nebo mají příbuzný, který zažili. A ze svých zkušeností můžu říct, že to, co je takový nejléčivější na tom, tak je společenství lidí, kteří jsou na tom podobně. Takže bych doporučil, najděte lidi, kteří to prožili, zkuste se s nimi pobavit. My jsme třeba založili facebookovou skupinu Psychospirituální krize, můžete se tam přihlásit, můžete tam podiskutovat o tom. A je to způsob, jak ze sebe něco dostat a s lidmi se pobavit o těch věcech, které prožíváte. To je jedna věc. A druhá věc, jak v tom filmu jsme mluvili, tak i často se tady mluvilo v těch dotazech o takové dehonestaci, že člověk je blázen a že je schizofrenik a tak dále. Já bych chtěl jenom říct, že i to jsou lidi, i ty si zasloužejí, aby byli mezi náma a dokonce tady sedějí mezi náma nějaký. A nejsou to jenom nějaký nebezpeční šílenci, kteří běhají po ulicích a vraždějí, jak se to ukazuje na TV Nova a podobně. Takže dejme i těmhle lidem šanci. Je facebooková skupina za psychiatry alternativnější a humánnější, kde se taky bavíme o těch věcech, jak se dá třeba tohle léčit jiným způsobem, než jenom těma práškama. Takže to je jenom taková malá osvěta, že i takový lidi jsou a jsou na to i jiný přístupy, než jenom je všechny zapráškovat. Děkuju. Ještě jsem viděl nahoře nějakou ruku, ještě stále tam je? Ne, ne, tak dopředu. Tak já se zeptám vlastně každého jednoho a teďka, pokud je to možné, bych poprosil odložit diplomacii stranou a prostě poprosil bych o váš názor, protože já jsem si psychospirituální krizí prošel, vlastně v době, kdy končila, tak jsem byl naprosto vnitřně přesvědčený, že prostě k psychiatrovi prostě nepolezu, protože dostanu prášky a vůbec to nic nevyřeší. A mě by zajímalo, jaký je váš názor teda na to, mám nějaký psychický zážitek a řekněme jakýkoliv a teďka řešení dnešní psychologie je nasadit na to léky. Myslíte si skutečně, že v nějakých situacích je to vůbec schopno pomoct, nebo vůbec ne? Určitě. Já jsem klasický psychiatr. A je řadu diagnóz, kterými v podstatě, včetně elektrošoků, kdy můžete zachránit život tomu člověku. Takže určitě psychofarmaka mají své místo v léčbě některých psychických i psychiatrických poruch. Ale o tom jsme nemluvili. My mluvíme o psychospirituální krizi a o tom, že je tristní, když se tomu profesně nevěnujete, tomu tématu, nerozpoznáte tu krizi a zaléčíte ji psychofarmaky. Díky. Je ještě přesně nějaká reakce nebo téma? William? Takže pokud tomu je tady ještě, OK. Já bych tomu ještě řekl, že mám trošku jiný názor na to, a že to, jak někdo tady říkal, že spolupracuju s psychiatrií, tak to je velmi dlouhodobé úsilí o to, abych našel spolupracující psychiatry a podařilo se v psychiatrické nemocnici v Bohnicích najít dvě oddělení příjmová, kde jsem dělal opakovaný semináře ještě s kolegama z Diabázis, kde se učili ty psychiatři diferenciální diagnostiku. Takže se úplně v nejlepším optimálním případě podaří, když třeba člověk přijde z nějakého meditačního retreatu, v neděli ho tam odvezou, protože si s ním nevědí rady, a oni mi v pondělí ráno zavolají, že tam je někdo, kdo by možná spíš patřil do Diabázis. Já tam večer přijedu, tak oni mu vůbec nenasadějí farmaka a za 3 dny ho pustějí. Takže to je spolupráce optimální.
ale většinou to vypadá tak, že tam jezdím jako na nějakou diferenciální diagnostiku a když se dohodneme na tom, že to je spíš psychospirituální krize a on už je zaléčený, protože oni musí dát po dvou dnech psychofarmaka, tak velmi rychle dají velmi nízkou dávku a velmi rychle ho propustějí. Takže to je druhý způsob spolupráce. A třetí způsob je, že já někdy indikuju, aby psychiatr, který spolupracuje s Diabasis, použil farmaka, protože si myslím, že ten proces je tak dynamický, že ten člověk nedokáže vnímat to, že je to jeho vnitřní proces a je plný úzkosti, má paranoidní myšlenky, který nedokáže vnímat, jakože to je jeho vnitřní proces. Takže já mám velmi dobré zkušenosti s tím, když se nasadí velmi nízký homeopatický dávky jemných psychofarmak. Takže trošku odlišný pohled od toho, co říká Grof takhle hodně striktně. A jsem moc zvědavý, co se stane příští středu, kdy mám přednášku na psychiatrické klinice ke Karlovu, která je považovaná za nejbiologičtěji orientovaný pracoviště. Tak jsem zvědavý, co bych vám řekl za týden. A ještě bych chtěl říct něco k tomu dotazu na tu diferenciální diagnostiku, když u někoho už probíhá ten proces delší dobu. Takže mám asi pět kategorií klientů, kteří přicházejí do Diabasis a jedna z nich je právě lidi, kteří žádají o rediagnostiku a tam si myslím, že se nemusí úplně vysazovat farmaka, ale že stačí prozkoumat tu prepsychotickou osobnost a že schizofrenik se prostě pozná, že tam jsou faktory, které jsou jasný, že to byla jako osobnost, která by nešla do psychospirituální krize, ale je to jako psychóza. A to jsou nejsmutnější moje odpovědi potom, že jim musím říct, si myslím, že vaše léky jsou v pořádku a že asi opravdu máte tenhle ten typ poruchy a nemyslím si, že vám můžu zatím pomoct. Čímž ještě chci, pardon, reagovat na to, co někdo říkal tady, že jsou mezi námi schizofrenici, to je bezvadný. Já jsem se schizofrenikama pracoval mnoho let a byl bych strašně rád, kdyby jsme jim dokázali rozumět tak dobře, jak dokážeme rozumět lidem s psychospirituální krizí a doufám, že to jednou dokážeme. Ale zatím jsem trošku skeptický a myslím, že ta farmakoterapie u nich je na místě. Spolu s psychoterapií na místě. Tak. Děkuju, Michale. Díky. Děkujeme moc autorům filmu. Eventuálně se ještě budete moct na něco zeptat ve foaje na chvilenku. Díky moc vám všem. Já jsem ještě chtěla, prosím, ještě, prosím. Já jsem se hlásila dlouho, jo? Lehce. Dobře. Tak, ještě to zkusíme. Já jen za sebe, protože jsem, tak jak jsme tady všichni byli, tak a možná budu mluvit za všechny, má to v sobě obrovský potenciál, kterýho si zatím ještě jako lidi nejsme vědomi. A ať už tím procházíte, nebo jsou ve vašem okolí tito lidé, tak je to něco, kam se prostě vyvíjíme jako lidské bytosti a důvěřujte těm procesům i sami sobě, i když je to teď pro vás náročné a běžíte v tom. Takže přeju vám, ať se vám ten transformační proces úspěšně podaří završit, protože věřte tomu, že to konec má, ten dramatický konec to vždycky má. Děkuji. Díky, na viděnou.